You have it? Yeah. Make sure that's... Wow. Did you see the video? I think so. Okay, let's go. I might have gotten a little scared, but it's okay. Tak chlapci, mám pro vás dárek k Vánocům. Ukážu vám, jak vyrobit bramborový delo. Takže takhle to vypadá. Teď vám ukážu, jak to vyrobit. Budete potřebovat novodurovou trubku. Zhruba 90 centiáků. To je dělo. Pak budete potřebovat další trubku, která je zhruba 56 centiáků. To je nádrž na plyn. Tadle je zhruba 9 centiáků. A tadle je 6. Takže. Redukci. Takže to pěkně očistíme. Se to chytne. Čistidlo. Všechno se očistí. Malinko se to nechá oschnout. Mezitím se občerstvíme. Tak, teď lepidlo. Nesmíte to ošidit. Poctivě to nalepit, všechno. Nasadit tu redukci, zatlačit. Znova lepidlo. Nic neošidit. Zatlačit. Ten konec znovu očistit smrkovým papírem. Pěkně vyčistit čistidlem. Ať se lepidlo chytne. Nakonec potřebujete uzávěrku se zátkou, která je na závit, aby to drželo. Ještě jednou. Lepidlo. Nic neošidit. Tak. Nevím, jaký jsou lepidla u vás, ale nechal bych to den pěkně zatvrdnout. Důležitá věc. Budete potřebovat spínač, tlačítko, který hází jiskru.
Vyvrtáte si tady díru a ten spínač dáte dovnitř, aby takhle házel tu díru. Musím se občerstvit, je tady hrozný horko. Ta hlaveň se musí zbrousit. Když tam napadete tu bramboru, tak tam dobře půjde. Důležitá muzika. Bramboru musíte natlačit dozadu. Takže si naměříte, kolik potřebujete, nesmíte přes tu redukci, takže zhruba tolik. Natlačíte to tam. Si vezmete hořlavý spray, tohle to nedám asi. Odšroubujete tu zápku. Nasprejete to dovnitř. Důležitý. Nesprejte to na to tlačítko. Mimo. Zapřete a pálíte. Tady z toho pálit nebudu, protože to není ještě úzký tohle. Spalíme to znova, z toho staršího dělat samo. Takže znova brambora. Dílka děla. Natlačit. Takže znova, počtrovovat zátku, nastříkat to, pokud možno mimo, to tlačítko. Poctivě zašrobovat. Takže pánové, to je bramborový dělo. Důležitá věc. Nesmíte s tím dělat žádný kraviny. Ne, že budete dědovi palit do skleníku nebo sousedovi do okem. Když mi táta řekne, že jste s tím nedělali žádný kraviny, vám ukážu, jak se střílí z něčeho jiného. Takže klapy, všechno je lepší k Vánocům. OK.